Tak ahoj, chystám se na rybník a jdu si míchat krmení. Mám únor, sice si je krásných 10 stupňů, ale ráno ještě mrzlo, bylo minus 2 stupně. Tak uvidíme, co to bude dělat. Každopádně základ mýho krmení bude tvořit velká plotice, která je složena na konopí a je hnědý barvy. Je méně lepivější, takže na stojatou vodu to bude úplně perfektní. No a tu naředím strouhankou, obyčejnou strouhankou z rohlíku, která je vlastně i slaná, takže do zimní vody to bude tež ideální a získám si ní trochu lepivosti. A jelikož tam budu chytat hlavně kapry a karase, cílená ryba, tak použiju ještě kukuřičný šrot, který je prosátej, takže je to vlastně takovýhle kukuřičná mouka. No a jako aditivum samozřejmě nesmí chybět melasa, to je tekutá složka, a z těch suchých, jakož jdem na kapry, použiju vanilku, respektive vanilkový puding. Takže to je složení mýho krmení a já to jdu teď namíchat a uvidíme u vody, co to udělá. Samozřejmě do krmení ještě přidám hrubou složku, ale to až na místě po namíchání. Vidím to na červy mražený a rozemletej toustový chleba. Tak, takhle to vypadá. Polovinu směsi tvoří černá velká plotice. Čtvrtku směsi tvoří strouhanka, další čtvrtku směsi tvoří ten kukuřičný šrot. Teď tam přidám teda ten vanilkový puding a rozmíchám to. Ve vodě si rozpustím melasu a rozmíchám to s tím. Tak ahoj, vítám vás u dalšího videa. Tentokrát zatím od volantu, ale je krásný sluneční únorový den, když ve stínu je trošku ještě mrazivo, přes noc byly minus 2 stupně, ale já jedu na ryby. Dnešní výprava je hodně zvláštní, jelikož jsem dostal pozvání na rybník, kde jsem jako kluk společně s bratrancem a se strejdama se učil chytat ryby. Tento rybník normálně přístupný na svazovou povolenku není. Patří do katastru obce Melčice, takže je to melčický rybník. A vlastně je to i obecní rybník, takže si na to musíte koupit povolenku to zvlášť. Teď nevím, jak oni tam mají pravidla, jestli to je jenom pro obyvatele nebo i pro cizí. Lhal bych, dřív to bejvávalo tak, že mohli i cizí. Každopádně já tento rybní povolenku sice nevlastním, ale dostal jsem pozvání od funkcionáře, který je i následně mým fanouškem zde na YouTube. A známe se právě z těch začátků, když jsme na tom rybníku začínali. Dokonce mě tam tenkrát načapal, jak chytám na zakázanou kukuřici, protože na kukuřici se tam chytat nesmělo. Takže jsou z nás neustále přátelé, i přes tento incident v minulosti. No a druhá zvláštnost, která je, tak je, že teď jedu vyzvednout svého synovce. Který má letos poprvé povolenku a jdu ho vlastně proběhne takový malý zasvěcení do rybařiny, no. Takže uvidíme, jak to všechno dopadne. Chtěl bych chytat na plavačku, zase na vodhoz, protože já na rybníku nebo na rybníkách na stojatých vodách tak prostě rád chytám. Chytání se splávkem prostě nikdy nevyjde z módy, je to neustále nádherná rybařina a nádhernou rybařinou i zůstane.
Takže já teda budu věnovat řízení, stejně ty videa od volantu jsou docela na prd, protože mi většině padá kamera, nebo se motá volant v záběru. A ozvedu se nejspíš asi až od vody, takže zatím ahoj. Jako na plavačku je to tady fakt nádherný, no. Jo, hlavně je to čistý. Tak jo, první rybka na plutě, pod nás, podebereš jí. Jo. A jsem tam teda dal malinký červý háček, jak doufám, že mi to z toho nesklítne. No, a je pryč, to povídám. To povídám. Vždycky toho celku děláš. Větší ryba, ale... Karás! To je to Brňák, to je jasný. Taky, že tam najedou a... Tam to byl kapřík ten první záběr, to mě mrzí. Ale máš je pěkně tmavý teda. Aha, to je půhlátky. To teda. Taky černýho karase jsem teda ještě neviděl. Černý jak... Bot. Co teda? Dívej. Pěkno. Je barvot. Má hezkou barvu. Jeď ke mně. Jede od tebe, smůla. A jak musí najet ke břehu, tak vím, že o závodech je tady chytali. To jo, to bylo teplý. Teď se drží převážně tamhle na těch malčinách těch půdů. Tam se úplně vaří voda, který krát. To nikdy nebudeme ho tak rvát teda. Je. Další kapřík. No, no. Malý háček je hezký, červíkovej, ale kapři na tom moc nedrží. No jo. Tak mi galakovém. No, je náš. Dáme kapříka. Vidíš, tak druhý pokus. Na trávu ho tam polož. Tak na ten mech, hezky. Tyjo, ten je pěkně vybarvený. A to jsou ty, co si tady vytčeli. No vidíš to, tak je to domorodec. To je domorodec, tohle není co u nás sedět. Ten je pěkný. Tohle je domorodec, hele, za kužičku. Co jsme měli štěstí. A pozor tam tím směrem, jo? Pozor jako mým směrem, jo? Jo, ještě napíchnou ta háček, no. To je ta kapřík. To je pěknej. Čistý je. Pěknej. A věští. Na žádný nejde věští. Hodíme, jak jde do prostředka všichni, no. Co tě nějak bojí teď svojí čerbu? Máš je tam vůbec? Tady už běhu, teď to bude to. Hlavně dělejte, jako kdybych tady nebyl. Malý Míra zdolává kapříka. To je vytáhl 20 kg. Tady máme pěkný. Tohle je následně. Thank you.
Má se připravit, že ti to podeberem. Jo. Tady je takový šedivější, jo. To je nějaký barvený. No a máš ho. Jupí. Ale je to takový pěkný rozházený listek. Ty šupiny má dobrý. Ale vidět, že tam jsou. Vidíš. To je pěkná ryba. Ten plus tam mohl nechat, ale to nevadí. Ne. Tak mi ho opřil ten vozek o tu tašku. Jo. Jsem taky mohl vzít podložku. Bych věděl, že by byla kapři. Ale když on ten háček už tam nemá. Víš, jak jsem šikovnej. To se mi stalo i včera. Takový na kapřík. To se mi stalo i včera. Podívej. Tak si namočí ruce do ten podběrák aspoň. Jo. Namočí. Má pěknou řádku. To je pěkný kapřík. To se mě sežere. Ty dostou rychle do 18. Půjdeme na dalšího. Tak jo. To chytneme ještě něco, neboj. No tak chytáme v Mlčicích na rybníku, na plavačku. Udělalo se nádherně, přestal foukat vítr. Ryby celkem berou, máme 3 kapry vytažený, jeden nám utek. Mně na tobě. A mně utek, dobře. Tak je to a jednoho karáska, no. Docela mě ty kapři překvapili. Že berou. Sice mi dělá problém jako nahazovat do stejného místa. A teď mi zvoní telefon. No tak přikrmíme a uvidíme, co to udělá. Zkusím to teď blíž ke břehu. To nenáze tak daleko, jak zbytečně, ale uvidíme, jestli to bude u břehu brát. No. Ještě mladýmu. To nevezem domů. Myslím, ještě. Něco tam ještě je. Ještě jsme veškerý krmení nevyházeli. Očividně funguje, no. Se to teď přehodím. Zkusím se trefit do prokrmenýho. Já jsem jenom zvědavý, kdy vychytám tady ten toastový chleba, co vozím už asi čtvrtou výpravou sebou. Zatím chytáme fakt jenom na červy. To je fakt hezky. Fakt se udělalo krásně.
Trošku si smotej ten volnej vlasec. Vidíš, jak ti to dělá pytel? Jo. A ti to ten spávek netáhá zbytečně ke břehu. Škola rybaření. A je tam. A vypadá to asi na kapříka. Kdo to má? Na to nevidím. Pod vodou, když táhnu rybu. No tamhle to ne. A začal foukat vítr a začalo ti to spavávat zase. Ne? Jsou ty silný vlastce, no. To ten jde nějak vlastce. Nebo to se vypadá. Už stěžknu, si čuknu břehu. Už pochopil, že je něco zlé. Teď se hodně začal prát. A šupináč. To je první šupináč. První kapr. Co jsme chytli. A jo, vlastně jsme chytli pak jenom listce. No právě. Jsme chytli jenom listce. Já tě tam navedu. Takže je, že už jsem no. Tak tady. Půjde. A je tam. Tak jo, ty ho uneseš, jo? Jo. Jsou všechny stejný, mi děkuji. No, akorát jeden je šupinatý, pak jsou listci. Je, jaký má bříško. Takový malinký háček, jak drží. Červený. Vidím, to je někde se odřel někde. Hodinka. Jako tam dáš? Jo. A i tak má černý hřbet. Pozor, je tam chycený za pouty. Tak. Bacha, ti neupadne, nechceš ho vzít radši v tom podběráku? Radši jo. Tam šlopni. Kam jedeš? Musím si dát. Tak, jo ono, vidíš to. No a jed tam zpátky. A jde ke mně na místo. No jede, protože to máš přede mnou. To přehodí nás to. Jup. Tak to tam nech. Hoď to vedle mě, podívej. Když pustím ten splávek. Máme hned vedle sebe, akorát já už mám rybu a ale teď ti tam trošku vyplaším. Nahodil jsem to na dobrý místo, už jsem to naučil. Naučil se skrát z místa, to není nevím, jestli to je to dobrý teda. Je dobrý. No pro mě to je výhodný, pro tebe ne. Jako? A ty to můžeme krmit jenom na jednom místě, tady to máš lepší. No, hlavně jestli to odůvodnit, viď. Taká to by se ti to nezamotal. Protože tam je kapřík zrovna chce, no a mám takový dojem, že ho prostě potopil splávek. Mám takový dojem, že se sachnu. No, víš že jo, utáhneme ho spolu. Tak to je to, že kradeš místa. No ne, já to tam znovu nenahodím. Jsem ti to posunul trošku doprava, no. No tak děkuju. A už to tam drží. A víš, že je vymotaný. To je dobře. No teď bys chytil ještě jednoho, tak máme dubla. To by bylo dobrý, a ještě na kameru. Já nevím, protože oni se nejdřív naparou, ale jako tam, jako vidějí tam může, takže začnou prát. To dělají všechny ryby. Oni tedy se začnou od začátku. Protože zjistí, že je něco špatně. Bojíš se, že jo? Nevědíš, že nebojují o život. Aspoň v našem případě. Už jsem ho viděl a nevypadá má. To je ten samej, prosím tě. Nechytli jsme ho teď? No, já si myslím, že jo. Já tady udělal bahno.
půjde samý. Až si dám dohromady bič, tak sem pojedu chytat kapry na bič. No. Je to ten samý, možná trošku menší. To je nejbojovnější ze všech kaprů, co jsme dneska na pultě měli. A ten první byl víc bojovnější? To je bojovník. Ten byl vyčuranější, protože utek. Když se stejně na to nejvíc asi líbila, jsme na těch jesetere. To bylo dobrý. Pojem taky na jesetere, ty Češi v únoru se tam to chytá jenom na přívlač, ale... Ale potom může. Pak v březnu pojedem, he, tak to se bude moc. Na jesetery. To bylo velký. Se někdo připrav. Připravu se. Jsem nejvíc připravený jak jdu. Jo, to je jo, dobře. Tak to tam... Když mi ho dáš kostě. Tak já to nemůžu zvedat moc vysoko, protože tam mám malinký slabý vlasec v vrácku. A on mi to mohl upálit, takže... To bylo málo. Hop. A je tam. Takže já nemůžu moc silou brát, víš? To zjistíš, až ti tam ten vlastně navážím taky. Tenhle to není stejný, bo se ten měl na břicho. Tenhle je břicho, to jdem se víc nažral. Ten tam asi jezdí hodně často. Hele, má to jenom z vrchu z pusy za kůžičku. Tak to je dobrý. A to tam šoupni. Pěkný, ale. Jo, jo. Vymacatej. Tam na tři červy. A... On udělal 360 pod vodou. 18. Háček, takový tam malinký háček a drží to. Co jsem úplně z toho v šoku. Což je udělal? No, já jsem ho pustil do vody a on než odjel, tak udělal. Jo. On se otočil. Měl jsi radost, že je zpátky. Mě zamával. Já tam teď zkusím, když jsem si připravil tento husťák, jo, dá. Tak ho tam dej. Ať taky chytáme v zimě na něco jiného, než jenom na červy. Taky. Tak jsem to slisoval. Jo, to je, já jsem si říkal. Uříznu ta něční stříkačka. Já jsem to věděl, že to je jiný. No, takhle ji povytáhneš. Načmáhne ten chleba, tam na takhle na to. Si to ukážu, jo. Mám to vytáhnout? Víš. Protože to ustavit chleba jen tak nenastražíš, jo? Je. Tak si vezmeš takhle pro nějakou podložku, tousták, tu stříkačku si povytáhneš a tak si uděláš, vykrojíš takovýhle placičky, pak také přes prst slisuješ. Jo. Vidíš? A pak to máš. A můžeš to nastražit na háček, ale to tam líp drží. Mám to vytáhnout ten svůj? Jak chceš? Tak je to tvůj prut, já ti do toho mluvit nebudu. Bávám se, že na ten chleba mám ale moc malinkatý háček. No uvidíme. A mám takový dom, že ti to tady bralo, ale. Tak, já to tam radši nechám. Ještě to tam nechám. No hele, sekej. No ty vůbec na to nedáváš pozor. No není, ale přišel svůj záběr, ty kluku jeden. Teď to tam hodím znovu. Kam koukáš? Já nevím, já jsem si koukal na tebe, co děláš. No na mě nekoukej, když chytáš ryby, koukej na spálek. Ty koukal, co děláš? Mě znáš, ty jako. A pak já ti říkám, že ti bere a ty koukáš na mě, to je. Se máš asi ještě co učit, hochu. Jako to, že si vytáhnu většího kapra než já, tak to neznamená. Že jsi ještě rybář, jo. Jako, prcek se nezdá, ale vytáhl 22 kilovýho kapra v letě. Jo, já jsem taky za 30 let rybáření pomalu. Má zamotaný kolem špičky. Takže máš šanci mi tam vzít rybu.
než ti rozmotám. Když už jsem se naučil čorovat ty místa, tak se naučil čorovat ty ryby. No, to se naučil samý umpárny, ale. Já se kradou místa. Závodnický triky. Zkus to ještě jednou a líp. Jak říkám, vždycky se do toho opírej spíš tou levou a tou pravou jenom držíš prut. Tak. Musíš tak se víc opři, protože já zatím... Já se jako bláze, no? Jo. Tak to chce trošku víc síly ještě asi. Čila. Ukrmím kachny. Neviditelný kachny? No nějaký připlavou. Odkud? Hele, ty kecko, zkus to nahodit. Pouštíš to moc brzo, ten vlasec, protože ti to letí hodně vysoko zbytečně a pak jak to padá, tak to u břehu. Zkus to teď pustit ještě díl, ten vlasec. Máš tam ještě ty červy nebo se vyhlaš? Máš? Dva, ještě. Síla, technika dobrá, ale zkus pustit vlasec teď trošku díl. Tak teď se mu zase pozdě. Počkej, já se to naučím, nebo... Já mám tě ještě tři pokusy a nahodím ti to. Poslední tři pokusy, jo? Dobře. Teď se to povedlo, haha. No tak teď zrovna, když jsem tě chtěl natočit, jak se ti to povedlo. Tak, tak dobrý. Vidíš, jak je to kamera dokáže podporovat. No, to je pravda. Chleba nic, tak tam dáme asi červíky. No, tam taky nemám, že jo? Ještě to mám navíc zamotaný. Tak to jo. To je jedno, a stejně tam dám červíky. Chleba vrátím zpátky do mrazáku, ale červíky už tam vracet nechci. Jo, musím se to chytání anglána prostě naučit. Co? To je ten splávek, co mám, tak tomu se říká anglický splávek, neboli anglán. Aha. Taky se mu říká vagler. Víš? To jsou splávky, se kterýma se chytá na větší vzdálenost. A taky ve větších hloubkách třeba než je dílka prutu. Vlak jede. A je tady krásně, je pěkný rybníček. Fakt klídek. Dobře se tu i nahazuje, protože ty stromy jsou prosekaný, naštěstí.
Škoda toho záběru, co jsi propásl. Ten byl pěkný. Hodně, jak mi to teď ulítlo doleva. Taky vám co dělat, aby mi to... Aby se naučil nahazovat tady. Mi to nejde moc. Ty, ale jako v únoru u vody jsem v mikině a v tričku ještě dlouho neseděl teda. Fakt je dneska teplo. Chytám na mlaskačku, no. Já si myslím, že jsi tam měl záběr. Přijď za mnech. Jo, máš tam záběr, tak se připrav, buď ve střehu. Neseke nic, tak až se to potopí. No, můžeš být připravený u toho prutu, to může být hned. Ale byl tam čukanec. Já ti to vytáhnu, ať máš volný pole. Ale mu to zamotal. Co jsi ti to zamotával? Ten jo. No, tak jestli myslíš, že to tam nemáš, tak se to vytáhni a zkontroluj to, no. Já tam mám taky záběr. Máme půl metru od sebe ty splávky. To je možná, že u mě to sežilo a to tě mlátí vole. A nebo u tebe to ožužlává a mě to mlátí od sebe. Aha. Teď si myslím, že jsi tam měl taky záběr. Docela sranda sledovat dva splávky najednou teda. Já tam mám rybu. Já jsem ti ukradl rybu, jak ty mi kradeš místa, tak já ti kradu rybu. Tak je to jasný, mě to ožužlává a tobě do toho mlátil, o co se. A já to pak vytáhnu a vím, že to bude sežraný. To je možný. Hele, bere ti, běž si k tomu. Ještě tam nějaká ryba zůstala.
jsem si jistý, že ti brala. Když vytáhnu, tak půjdeš chytnout kapra na můj. Tak jo. Tak jo, podeberám. Beru. Já si půjčím do parády ten tvůj proutek. Jestli na ten tvůj účistý půjde, ale na ten můj každá ryba, tak to není. By bylo, abysme na něj nic nechytli dneska. No právě. Pane, ty ryby spány není, že se... Máš ho? Jo. Asistence. Asistence je výborná. Ale taky bych rád asistoval já tobě. To se nechal stalo jenom jednou. No, ale stalo se. Ale stalo se. To je hlavní. To je. A oni to mají fakt na krajíčku, no ty záběry jsou opatrný hodně. Jo, to je. Za kůžičku. Jsou ještě zmrzlí kapříci. A jsou pěkný. Jo, jo, pěkný jsou. Tak to tam šoupni. Mhm. Si tak vytáhneš teda ten prut, ať můžete mě nahodit. Jo. Je tam. Možná se ti dokud nerokne, tady špičku. Tak si tady otři ruce a... Ale furt jezdí na to samé místo. No tak když jsme tam nakrmili na tom místě, tak se tam stahují, víš, proto se krmí. Proto se tam to krmení háže. No krmení, vlastně návnada, jo. Nakrmit by je to nemělo, ty ryby. Musíš odhadnout množství, aby je to přilákalo, ale aby byly pořád hladoví. Jo. Vždycky. Takže potom, co jsme tam hodili, my tak musíme. A na to, že jsem jako namíchal dneska 2 litry krmení, tak beru. To jsem si myslel, že jako ještě si ho vezmu domů do mrazáku, že to brát tak nebude. Tak už máme pryč po 2 hodinkách lovu, jako. Takže jako dneska mě to překvapilo. Dobře zásobovaný revír. Hezky v klidu. Teď ti táhne trošku doleva, tak ty dej trošku prud na pravou stranu. Jo, vždycky do protistahu. Tak trošku, tak nedávej ho tak dolů, ale pomalinku, pomalinku. Už ani bych nenavíjel teď, protože je u břehu. A jenom ho unavuj. Co pere, tyjo, to bude nějaký lev. Hele, já mám rybu na ten tvůj půj. Já si srandu, že double? Nedělám, hele. Máme double. Vidíš to, tyjo? Máš to natočený. Jen co si vyměníme pruty. Máš to natočený. A máme double. Tak jako si budem chyt... Já budu chytat tady na dětský pruty, jo? Teď, nebo co? Jo. Vidíš, tak jsou i u tebe. Tak já jsem tam dal víc červiků, dal jsem tam na ten tvůj velký háček 5 červů místo 2. A doteď bude podebíhat. Dobře, že ty budeš podebíhat, že ty mě budeš podebíhat, protože mě se zase rozjel. Jdu na sobě zase. Tak ty má, já mám silnější vybavení, teď, víš, na tom tvým prutě, takže já si ho vytáhnu rychle, ale ty... Ty jo, moc nervy, ať nám to neutrhne. Tak já počkám na tebe. Máš to dokumentované? Samozřejmě. To se mi nikdy nestalo.
už to máš? No, já to už zahodím. No, tady mám podběráku a uděláme si fotečku dablouhou. Tady je, tak to začni pomalu zvedat. A... tohle se hodně pár. Jde ti to ale. A tak když se protáčí cívka, tak navíjet nemusíš, je to úplně zbytečný. Jo, vždycky když přestane, tak teď máš šanci na navíjet. Získat metry zpátky. Tak co je s tou rybou? Já nevím. To možná máš ponorku nebo... ten ti dává zabrat teda? No dává, tak to jsem hodně dlouho natáhl. No jako chceš říct, že ten 22 kilák byl rychlej cvenku, jo? To ne, zase. No tak vidíš. No ale několikrát ty malý vybojujou víc tak velký, no. To ještě jaký divočátný. To jsem táhal hrozně dlouho toho 20 kiláka. Po hodině zdolávání. Ty ho máš za hlavu chycený. Mezi očima. Teď ho musíš zvednout. Aby ho mohl podebrat. Podívej. Jo, pak mám mezi očima. No tak se... teď proto tak se prál. On je... už se máček vykouz z hluby. Když ho urazím. Zvedni to. Aha, ty ho nemám. No nemám. Nemám to. A je tam. Proto se tak prál, protože to mě máš očima. Tak počkej, já ho vyháčku. Rovnou. Hustý. Ha, tak teď to tady vyměníme, jo? Teď já budu mít teleport a ty budeš mít ten můj, jo? A já jsem se vyháčkoval sám. To už je dneska asi i druhý. Tak to tam polož. Ten tvůj je ten... ten... vrchní, ten víc zlatý. O, ten je pěkný, ten zlatý. Máš i většího než já. Tak si ho vem a uděláme si fotku. Dobře. Počkej, to naštěluju. Máme trošku křivou, ale nevadí. Tak dablík, únorový. Nádherný. V Nočicích na rybníčku. Tak pojď je pustit. Ale tam nespadí. Tak Miro. Dobrý. Dobrý, jo. Dobrá chytačka, no. Takže já tady budu chytat na dětský pruty, jo? Jo. To je skvělý teda. To je skvělý rank. A to vlastně nikdy nestalo. Tak chytačku máme za sebou. Nevím, kolik jsem toho natočil, uvidím až ve střižně, protože nebyl praktický čas. Za prvý to hodně bralo, za druhý člověk něco vysvětluje, kouká pozor i samozřejmě po má děti a plus nějaký to vysvětlování a ještě přišel za mnou kamarád Tunda, který mě vlastně pozval, takže jsme se bavili. Takže asi nevím, co z té rybařiny vůbec je natočený. Každopádně byl to krásný den, bylo i nádherný teplo, prakticky se dalo sedět u ty vody v delším rukávu, jenom v tričku a nádherná neděle. Zachytali jsme, dohromady máme asi, nevím, přes 7 kaprů, od těch nějakých 35 do 50.
plus asi 3 karase jsme chytli, takže skvělý, jako fakt paráda. Samozřejmě jsme chytali ty mražený červy, ten tousták, já si letos vůbec se nahodím. A to je zatím všechno, takže já jdu stříhat video a zase někdy pod vody, ahoj.